Narodil jsem se v březnu roku 1990, což bylo pár měsíců po pádu komunismu. Narodil jsem se tedy do svobodné země, což je strašně super, protože můžu s kapelou hrát to, co chceme. Je mi nepříjemné, když si někdo myslí, že svoboda a demokracie jsou zadarmo. Proto bychom všem okolo měli připomínat, že tomu tak není. Když při studiu jsem dostával spoustu zajímavých pracovních nabídek ve velkých podnicích a tenkrát jsem si říkal, super, budu vydělávat, bude o mě postaráno. V tu chvilku jsem si říkal, že chci, aby moje práce dávala smysl. Jenže jde najít takovouhle práci. S tím mi pomohl Člověk v tísni a jejich IT oddělení. Jsem rád, že svojí prací pomáhám kolegům, který mění život k lepšímu lidem třeba v Nepálu.